najedli jste se? Ještě ne? Ale nevadí, tohle bude výživný. Jo? Pojďme na to. Půjčky v bankovnictví, tradiční finance versus DeFi. Proč o tom mluvím zrovna já, nebo si troufám o tom mluvit já? Já jsem nějaké asi 17-18 let dělal pro banky nebo v bankách, takže si troufám říct, že trošku znám, jak to tam funguje. I jaké jsou tam produkty a jaký jakoby mechanismus tam je. A musím říct, že jedna věc, co mě fascinuje, že vlastně, když si vezmeme decentralizované finance, tak to už mi vlastně trošku připomíná banku pod pokličkou. A jenom to čeká na to, až prostě tu pokličku odkryjeme a začneme ji pořádně používat. Tak, když bychom to srovnali, představte si, co vlastně nabízí tradiční finance. Bavíme se o bankách, jo? Ne o pojišťovnách, prostě o bankách. Tak, máme tam nějaký přehled, já nevím, účtů, máme prostě půjčky, spoření, půjčky jako hypotéky, pojištění, karty, investice, typicky jako nějaká směna. Tohle to vidíte přímo, když si otevřete svoje mobilní bankovnictví nebo internetové bankovnictví některých bank, tak to jsou vlastně nabídky produktové, které jsou vidět. Jo? Tady jsou nějaké tři ukázky banky, možná je poznáte, prosím vás, nebyl úmysl jako tady ukazovat nějakou konkrétní, to je jenom, že je vidět, že vlastně to bankovnictví vlastně standardně nabízí tohle, tyhle věci, které by člověk čekal. No a pak je ten fakt, že některý už nenabízí nic, jo. Teď čerstvě máme Sberbanku, jo, vidíte, že nabízá to samý, platby, účty, půjčky, hypotéky, investice, jo. A že Sberbanka je takový jako hodně čerstvý příklad, tak kvůli nějaký situaci. Ale není jediný, když si to vezmeme od nějakých 90. let, tak vlastně skončilo svoji činnost 27 bank. A buď to byly zlikvidovaný, nebo jim byla odebraná licence, nebo prostě skončili sami, se nějak spojili, ale 27 bank skončilo. Takže jestli jste tam měli prostředky, tak speciálně na konci 90. let jste byli hodně, hodně nervózní, jestli o ně nepřijdete. Protože jedna z věcí je, že vlastně vy, když dáte prostředky do banky, tak nejsou vaše. To jsou opravdu, účetně jsou banky. Takže proto vznikl takový ten garanční fond a tak dále, který vám vyplatí do výše 100 000 euro, pokud jste teda fyzická osoba. Jo. A, takže ten fakt je, že banky už nenabízejí nic. Řeším může být pro někoho, řekněme, a věřím, že do budoucna čím dál tím víc bude, jsou decentralizované finance. Když se koukneme, co vlastně jde dělat s DeFi už dneska, tak máme účty, to asi ten, kdo to někdy zkoušel, tak ví, že tam primárně pracuje s nějakým účtem, jo, ať už MetaMask nebo Phantom nebo prostě Kepler nebo jako i skrz jiný peněženky. Spoření by se dalo říct taky, když jakoby ekonotechnicky vlastně asi není jako přímo spoření, ale když si představíme staking a podobně, prostě dokážete jako kumulovat tu hodnotu jenom tím, že to tam nějak držíte. Úvěry existují taky, směnárna jednoznačně, investice jednoznačně. Co trošku je takový jakoby na hraně oproti DeFi, tak jsou karty a bankomaty, protože to je spíš takový, jako musí tam být nějaká centralizovaná entita, ať už na provoz bankomatů, anebo třeba u těch karet, tak tam je prostě nějaká centralizovaná entita. V pozadí vám klidně může jít DeFi, ale musíte jít skrz toho vlastně centralizovaného prostředníka. A pojištění, když se kouknete třeba na Nexus Mutual, tak je typicky spíš na nějaký chyby ve smart kontraktech a tak. Takže to není jakoby pojištění ve smyslu, co známe, já nevím, životní pojistky, nebo pokud jsou tu finanční poradci nějaký, tak dokážou asi jmenovat nějaký jiný. Pojištění domácnosti třeba. Tak to nevím, jestli už je jako nějak v širší míře, to bych řekl, že ne. Takže na něco je, na něco není. Takže ty zelené věci, ty de facto, ty určitě jsou. Tak, když se koukneme na úvěry, to dneska má být o srovnání jako úvěrů, co se týká tradičních bank a DeFi, tak typicky úvěry se rozlišují na tyhle ty čtyři nahoře, co se týče retailu, to znamená fyzických osob. Máme hypotéku, formálně se tomu říká taky spotřební úvěr. Pak máme spotřební úvěry, co prostě známe, to, že si lidi prostě půjčí na nákup televize nebo dovolený, takový to, jak se pak dostávají do těch krásných spirál, že, těch dluhových. Typický úvěr a ideální úvěr bych řekl je na leasing na auto. Kreditní karty, to lidi jako nepovažují za úvěry, ale de facto to je úvěr, kreditní karta. No a to je, co se týká osob jako fyzických, a pak máme různý firemní úvěry, který bych tady nerozebíral, ale máme, já nevím, operativní úvěr, úvěry investiční a tak dále, a tam už je jako ta segmentace složitější. Tak,
Když si to srovnáme jako postupně u toho retailu, tak tady máme hypotéky. Tady je nějaká srovnávací tabulka. Když si vezmete DeFi protokoly, které jsou v prostředku, a tady na straně tak jsou tradiční banky. Pokud bychom to vzali od vrchu a asi to, co nás nejvíc může jako trknout, tak je srovnání úroková míra. Tady vidíte, v DeFi protokolech se dokážeme dostat na nějakou 0% úrokovou míru oproti prostě tradičním bankám. Já to pak ještě ukážu trošku rozdíl. Proč se tam dokážeme dostat? Tradiční banky tak se snaží samozřejmě nějakým způsobem inovovat. A můžou ale inovovat v rámci nějakých mezí, co se týče ať už regulatoriky, anebo co se týče svých schopností toho vůbec jako nějakou změnu dodat na trh. Jo, prostě si to vemte, že v bance pracuje pár tisíc lidí, z těch pár tisíc lidí tak je pár set lidí, kteří dokážou jakoby ty produkty nějak připravit. A de facto já ze své zkušenosti bych řekl, tak banky nemají na to, aby dokázali radikálně inovovat. To, co prostě dokáže DeFi, protože vlastně má za sebou sílu chytrých lidí celého světa, tak jedna individuální banka, i když je prostě velká, tak nemá takovou jako kapacitu lidí na to, aby dokázala udělat radikální inovaci. A radikální inovací se dá třeba říct půjčky s 0% úvěrem. Nebo dokonce, jak teď na jedné přednášce bylo zmíněno, tak prostě samosplácecí účky. To je extrémní jakoby rozdíl ve fungování půjček, než na to, na co jsme zvyklí jako společnost, banky a dokonce i regulatorika. Když se koukneme nějaký srovnání ještě vizuálně k té úrokové míře, tak tady, když si vezmete Hypo Index, jak jako rostl od května loňského roku 2021 až vlastně po květen letošního roku, oni ty čísla nejsou vidět, ale tady dole máte nějakých 2,5%, tohle, to jsme začínali před rokem, takže když jste si chtěli vzít hypotéku a banka vás schválila, prostě prošli jste tím schvalovacím procesem, tak jste většinou ji dokázali vzít za nějakých loni v květnu, třeba za 2,7, jo, jako by lehce na to, nebo možná někde okolo těch 2,5, když jste byli hodně dobrý ve vyjednávání, nebo jste měli šikovný finanční poradce, který to dokázali obskákat a znali ty cesty, tak jste se dostali i lehce jakoby níž. A no, tak to bylo loni. Vzhledem k tomu, že tady máme inflaci, ČNB nějak jako reagovala na inflaci, banky musí reflektovat to, co vlastně ČNB jim dává, předkládá úrokový míry mezi bankovního trhu, tak to vlastně reflektuje, na to si nasazuje nějakou svoji úrokovou marži a úroková míra vyletěla teď na nějakých těch 5,5%, co tam máme v té tabulce. Jo? Tohle to nás v podstatě bude čekat ještě trochu dál. Určitě to potká teďkon eurozónu, která se stále držela relativně nízko. ECB už si začíná uvědomovat, že to je nedostatečný. Oproti tomu DeFi, jestliže tady máme protokol s 0% úrokovou sazbou, tak ten tam je prostě jako smart contract a ten takhle zůstává. To je ohledně úrokové míry. Pokud bychom se koukli na srovnání nějakých dalších parametrů, které jsou opravdu důležitý u půjček, tak máme dobu fixace úrokové míry, což je strašně jako zajímavá věc. Kdo z vás si dělal hypotéku? Jo, tak pár lidí, tak asi si pamatujete, že se to tam řešilo, jestli budete fixovat na rok, na 5 let. Jo, typicky bylo rok, 3 roky, 5 let se jakoby snažej. Ideální je, pokud se s nima dokážete dohodnout, že 10, jo, protože pak je klid. Jo. U DeFi, pokud to je takhle ten 0% úrok, tak je zafixovaný na pořád. Jo? To je, jak jsem ukázal, to tam prostě jede. U tradičních bank tak maximálně do 10 let. Víc se vám vlastně nezafixujou. Jo? Možná nějaký edge case tam, jako to, ale jo, bavíme se o retailu, hypotéky. Jako tradičně vás prostě se budou snažit dostat na těch 5-7 let. To je jakoby nejtypičtější jako případ, kam vás dostat. Oproti tomu, některý finanční poradci vás budou tlačit do toho, ať je to jenom na rok, že se pak jako udělá změna a že to jako bude efektivnější. Čili tohle to je to srovnání, ty nemám laser pointer, ale ten druhý řádek. Další věc je zástava. Zástava v rámci DeFi protokolu, tak prostě použijete kryptoměny. Takže pokud máte krypto, řekněme třeba pokud máte jenom 2 Ethery, tak to není na hypotéku dobrý, ale pokud byste měli kolik, třeba 20-30 Ethery, tak vlastně už to můžete aplikovat jako zástavu, oproti tomu si půjčit 1 000 000 korun a třeba si tím hypotéku doplnit nebo vysloveně na něco malého to vzít.
co se týká tradičních bank, tak tam typicky zástava je nemovitost. A nemovitost, co se týká primárně bytů nebo domů, protože pokud máte pole, tak to vám jako zástavu neuznají. Takže ne všechny nemovitosti vám tam dají. Co to znamená je, že tou nemovitostí opravdu ručíte za to. Co to je tři? Super. Jo. Takže to byla zástava. Pak máme maximální půjčku oproti zástavě. Tam je to takový zhruba podobný, že v těch DeFi protokolech se dostanete třeba k 91%, takže jestliže tam dáte zástavu v hodnotě 1 000 000 korun, tak si můžete vzít až nějakých 900, skoro 10 tisíc, vydat jako půjčku. U tradičních bank, když tam dáte nemovitost, řekněme, já nevím, která má hodnotu 10 milionů korun, tak teoreticky byste si mohli vzít jako půjčku 9 milionů, ale zase velice častý je, že se vás snaží, aby to bylo do 80%, to znamená do 8 milionů, že si jakoby můžete vzít tu půjčku a dál už je to velice problematický a na zbytek potřebujete mít jako svoje prostředky. A když teda tu nemovitost kupujete. Způsob splácení. Tady je taky velký jako zajímavý rozdíl. V tradičních bankách tak máte fixní měsíční splátky. Jo, takže ono se to propočítá podle té délky toho úvěrování, tak se vám napočítá, že prostě měsíčně budete splácet třeba 20 000 korun a tam vlastně jede splátka, že tam je úrok a kus splacený jistiny. Ono to má pak vliv na RPSN. Prosím vás, kdo z vás zná RPSN? Jo, skoro všichni, tak dobrý, takže na to se nebudem teď konto. U DeFi protokolu je ta výhoda, že můžete splácet v jakýkoliv výši. A rovnou k tomu řeknu to k četnosti splácení, jestli to tady je. Podstatně je, že v jakýkoliv výši a vlastně kdykoliv. Jo, to znamená, že vy vlastně můžete splatit jenom jednou nebo jednou za rok, jo? Což právě brutálně snižuje RPSN. Jestliže splácíte jednou měsíčně, tak určitě vždycky máte vyšší RPSN, než splácíte jednou za rok. A poplatky, když se bavíme o hypotékách, tak leteré banky, tak vlastně na začátku, když si sjednáváte ten úvěr a žádáte, tak po vás ti ocenění nemovitosti, takže tam zaplatíte třeba 5000 korun za ocenění nemovitosti a banka vám pak řekne, že vám ten úvěr nedá, takže tam prostě vyhodíte nějaký poplatky, i když je to zamítnutý. U DeFi protokolu, tak vlastně buď na to máte nebo nemáte, když na to máte, tak vám to vždycky jako ten DeFi protokol dá. A s tím, že v poplatcích tak typicky máte nějaký transakční poplatky za použití té sítě, takže všichni víme teď eterový fíčka, že jsou občas vysoký, občas nízký, takže to je dobrý nějak načasovat. A při finálním splacení půjčky tak bývají nějaký poplatky, které se jako vážou k té půjčce. Takže to je vždycky jenom při tom successu, že tu půjčku určitě dostanete, tak vlastně něco platíte na rozdíl od té banky. Tak a teď k těm spíš jako logickým, nebo jako lehce jako věcem, které jsou nepříjemné. To znamená práce odhadce. Když jsme se o něm bavili, vy si to vezmete s DeFi protokolem, tomu DeFi protokolu je to úplně jedno. Ten prostě toho odhadce nepotřebuje, prostě máte krypto, můžete si vzít. Nemáte, tak přijďte příště. Jo? Co se týče tradičních bank, prostě to je nutný. Bez odhadce vám jako hypotéku nedají. Prokazování příjmů zase u DeFi protokolu prostě žádný příjmy neprokazujete, protože prostě máte tu zástavu nebo ji nemáte. U tradiční banky je to nutný. Kdo je podnikatel, prošel si, jestli jste to zkoušeli jako podnikatel vzít si půjčku, tak je to trochu peklo. Že? Zápis do úvěrových registrů. Znáte úvěrový registry? Zvedněte ruku, kdo zná. Ať vím, jak toto. Jo, takže máme tady bankovní a nebankovní úvěrový registry, který kam sdružují banky informace o úvěrech a o tom, nejenom o úvěrech, ale i o tom, že žádáte o ten úvěr. Takže když budete obíhat prostě 10 bank a budete mít takhle jakoby ty žádosti rozpracovaný, tak už tohle je zapsaný do úvěrových registrů. A to samozřejmě ta banka, s kterou jednáte, tak si nahlídne do toho úvěrového registru a z toho se snaží odvodit, jestli jste důvěryhodný nebo ne, jestli máte tu kredibilitu na to vzít a vlastně splácet. A mimochodem jsou ty bankovní, nebankovní, plus třeba pro představu jeden jako z registrů, který se používá, je takzvaný Telco Score. Telco Score je registr toho, jak platíte telefon.
Jo, to znamená, jestliže prostě jste se někdy zdrželi s tím, že jste T-Mobile nezaplatili nějaký jako faktury, tak máte horší telco score než ostatní a to se pak propisuje vlastně do té vaší kredibility a na základě toho se pak ty další instituce rozhodují, jestli vám něco půjčí nebo ne. Tomu protokolu je to úplně jedno. Prostě prokazování příjmu a zápis do úvěrových registrů vůbec neřeší. Pořád máte krypto, může, nemáte, nedá. Zápis do katastru nemovitostí, další jako srovnání. Tradiční banky, ty tam chtějí mít tu záruku, takže prostě do katastru nemovitostí to zapíšou, nebo teda ne, oni to nezapíšou, oni to nechají zapsat vás, respektive to udělají pro vás s tím, že to zaplatíte ten zápis do toho katastru. Zase DeFi protokolu je to úplně jedno nějaký katastr, protože tam vlastně neručíte tou nemovitostí, takže to tam není potřeba řešit. A nutné plnění různých doplňujících podmínek. Tohle je taková finta, často jako marketingová, tradičních financí. Řekl bych, že dneska už se od toho trošku ustupuje, protože už jako o tom lidi ví. To je, že vlastně když si vezmete tu hypotéku, tak vám říkají, no ale tyhle ty procenta budete mít jenom, když si k tomu ještě u nás otevřete tady takovýhle účet, takovýhle pojištění a kde si cosi. Či banky potřebují mít jakoby aktivitu na dalších svých produktech a tím vás do toho tlačí. Zase u toho DeFi protokolu je to úplně jedno, prostě ty podmínky jsou dopředu daný, použijete ten protokol, máte to, žádný vedlejší prostě nejsou. Klid. Tak, možnost změny výše půjčky nebo zástavy. Tohle je taky zajímavá věc, protože si představte, že si půjčíte, řešíte to v rámci hypotéky, pak po nějaké době zjistíte, že vlastně hodnota té zástavy, té nemovitosti vám stoupla. To teď se dělo dost často, jo? Že jste před 5 lety, pokud jste koupili nějaký byt, tak ta jeho hodnota teď je výrazně vyšší. A teď můžete začít jednat s bankou o tom, že vlastně ta zástava vlastně je vyšší, ta hodnota, a že byste teda si mohli půjčit víc, abyste tam udělali třeba nějakou rekonstrukci nebo něco. Celým tím kolečkem, těma faktorama, který jsme procházeli, tak ta banka to znova bude posuzovat a bude to trvat prostě několik týdnů, než vám jako řekne OK, anebo ne. Jo? U toho DeFi protokolu tak prostě se rozhodnete okamžitě, to můžete změnit. Vyjede nahoru hodnota zástavy, třeba těch Ethereum, a vy si řeknete, dobře, tak jako teď si můžu teda půjčit víc, protože pořád jako ten poměrně dobrý, ten dluh versus zástava. Tak půjču, beru a používám. Jo, během chvilky prostě vyřídíte, nemusíte čekat na nějaké schvalování toho. Čili tohle to je opravdu zajímavá věc. No a celková doba trvání k vyřízení, tak prostě pokud se bavíme o hypotékách, tak to celkově trvá týdny až měsíce, abyste to jako udělali. U toho DeFi protokolu tak je to řádu minut a pak jde o to, jak si to rychle dokážete převíst prostě na běžný účet. Tak, máte, ne, otázky na konci, že jo? Dobře, tak jo, já nevím, kolik je čas, kolik máme času? 10 minut, tak já to vezmu rychlejš. Tak to byl případ hypoték. Pak když si vezmeme půjčky na auto a podobné srovnání, tak zase 0% per annum úroková míra, tradiční banka, teď jsem to počítal nějaký, nebo ne banka, to většinou nedělají banky, to dělají leasingové firmy, což jako jsou v bankovních skupinách, tak teď průměrně to nějakých 6,49%, když jsem vzal nějaký 3 nebo 4 leasingové skupiny. A pozor, to je úroková míra. Pokud se bavíme o RPSN, tak, co se týče DeFi protokolu, vzhledem k tomu, že jsou tam pak ty poplatky, tak to vyjde třeba na nějakých 0,43% RPSN. 0,43%, jo. U některých leasingových společností tak vás RPSN vyjde až na 17%. Jo. Takže to je jenom srovnání, že pak to hodně nesedí v určitý úrokový míře. Zase to je daný tím, že tam jsou nějaké přidružené povinné věci, které musíte jako dokoupit a tím máte vedlejší náklad jako na tu půjčku. Tak, doba splácení. U tradičního leasingu typicky máte zafixovanou běžně 5, maximálně 10 let. DeFi protokol, podobně jako jsme se bavili, prostě absolutně libovolná, nezafixovaná. Chcete to splatit příští rok, splatíte to. Chcete to splatit za 15 let, splatíte to za 15, je to úplně jedno. Způsob splácení. Obdobně jako u těch hypoték, u tradičních máme fixní měsíční splátky tady kdykoliv, jakýkoliv. Prokazování historických příjmů u DeFi stejně není potřeba, u tradičních bank je potřeba, a teď nevím, jestli tady máme toho ručitele. A tady dost často se stává, pokud to na to auto máte na firmu, tak ta společnost pak tam chce ještě, aby tam byl nějaký ručitel, který se jakoby zaručí za tu půjčku a v tu chvíli tomu ručiteli se to
jako propíše do těch úvěrových rejstříků. Jo, vacha na to, tam se opravdu stává, že se pak diví, že si nemůže někde vzít hypotéku, protože kamarádovi ručí za půjčku a ta banka na to kouká a říká, hele, vy prostě na to nemáte, protože tady hrozí riziko, že byste museli splácet nějakou jinou jako půjčku, která i když není vaše. Tak, vlastnictví auta, zápis ve velkém technickém průkazu. Tady většinou jako je tam zapsaná ta leasingová společnost, tohle je podle výše té části, kterou zaplatíte vy a kterou platí ona. Čili jsou případy, když vy jakoby tu část toho auta zaplatíte vyšší ze svého, tak vás nechá zapsat přímo jakoby sebe. Ve většině případů tak se snaží ta leasingová společnost v tom techničáku by napsaná ona. Je to čistě kvůli ochraně, abyste to auto nevzali a neodvezli prostě někam do ciziny a jako neprodali a nezačali jako nesplácet. U těch DeFi protokolů je to vždycky rovnou uživatel. No, protože jste si vzali peníze, ty jste na to prostě uplatnili. Stáří auta, to je taky zajímavý parametr. U DeFi protokolu je úplně jedno, jak starý auto si prostě kupujete. Vzali jste si peníze z té půjčky a máte je na cokoliv. U tradičních bank tak dost často to je limitovaný, protože nechtějí prostě, aby se vyručilo vlastně nějakýma křápama. Zástava, to je to, co jsme se bavili, tady zástava jsou, je to krypto, zástava u těch tradičních společností, to kupované auto. Minimální akontace, to znamená, to je ten podíl na pořizovací ceně, tak tady přirozeně je nula, protože prostě uplatňujete to z ty půjčky. Tady u těch tradičních tak vlastně běžně je vyžadovaný 20%, čili když se s nimi budete bavit, tak vás typicky budou chtít 20%. Můžete se dostat třeba na 5% a mít nějaký přísnější podmínky. Poplatky jsou podobné, jako jsme se bavili předtím u těch hypoték. Zápis do úvěrových registrů, to je to, co jsme se bavili, zase to je se zápisem, u DeFi protokolu bez zápisu. Možnosti změny výše půjčky, úplně podobný jakoby mechanismus. Pojištění vozidla, to je zajímavý parametr u těch aut. A to je, že vlastně když použijete DeFi protokol, tak můžete použít jakoukoliv pojišťovnu chcete. To je úplně jedno, jo, na povinné ručení a na havaríko. U tradičních těch tak dost často je prosazovaný nějaký pojištění z té finanční skupiny. Já teď nebudu mluvit konkrétně, ale prostě když se to půjčíte u společnosti, která je v rámci finanční skupiny, kde je i pojišťovna, tak ona bude říkat, a tady budete mít tyhle podmínky, když si to vlastně vezmete, to pojištění, to havaríko a povinné ručení u téhle naší pojišťovny. No a zase doba trvání je jako obdobná, tady u těch aut, tak to je 1 až 2 týdny, prostě se na to dostanete, čili rychlejší než hypotéky, DeFi protokol prostě v řádu minut. Kolik máme 5 minut? Jo, 7. Tak, spotřebák na cokoliv. Tak, chcete vzít rodinu okolo světa, chcete se přestěhovat na někam jako úplně pryč, prostě potřebujete v řádově pár set tisíc korun, tak... Zase DeFi protokoly klidně těch 0%, tradiční banka 6,42, to aktuálně vychází, teď jsem nedávno koukal právě zase na x z nich, takže to berte jako nějaký průměr. Je zajímavé, že to represent u toho spotřebáku tak je jenom lehce vyšší než těch 6,42, tam je to nějakých 7,5 k 8, jo, to znamená ty dodateční náklady, které tam jakoby jsou. Doba splácení u spotřebáku je typicky z pravidla až 8 let, nicméně je pravda, že tam vlastně to pak můžete kumulovat spotřebák na spotřebák, takže to dokážete jakoby víc dál. Zástava u DeFi protokolu jsou to pořád ty kryptoměny, o kterých jsme se bavili, tady u těch tradičních bank, tak je to vaše kreditní skóre. Když si berete spotřebák, tak tím významně ovlivňujete svoje kreditní skóre právě v těch úvěrových rejstřících. Neříkám, že to je jakoby špatně nebo dobře podle toho, jak si to vezmete, protože to záleží jurisdikce od jurisdikce. V Čechách se na to kouká spíš jako negativně. Vím, že třeba v Americe, tak pokud máte ty půjčky a máte kreditní jako skóre a máte ho dobrý, tak spíš na vás koukají pozitivněji, než když tam přijde někdo, kdo žádný nemá. Kdo jako žádnou půjčku nemá. Ale tohle to prostě v eurozóně prakticky není. Způsob splácení. Absolutní obdoba, máte měsíční splátky tady kdykoliv v jakýkoliv výši. Tady teda je fakt, že u spotřebáku tak dost často nejsou, nebo to mi, když tak někdo opravte, si jsou nebo nejsou zafixovaný. To teďko nevím. Poplatky, obdoba, doba fixace, tady vlastně ten DeFi protokol, tak vám garantuje, hele, je to 0% pořád. To je to, co jsme se bavili předtím. U spotřebáku, u tradiční bank, tak to je jedna z těch fin, že vlastně je nezafixovaný.
To znamená, že vy si to půjčíte ten spotřeba, uděláte ho v nějaký moment teďka a za měsíc vám prostě ta úroková míra toho vyjede jakoby někam jinam. Protože typicky je variabilní. To je doba fixace, prokazování příjmu, tak tam zase typicky je zápis, určitě zápis do úvěrových rysíků, tady je, tam není. Další nějaké podmínky, dost často tam jsou nějaké doplňující podmínky, které je potřeba splňovat, tady prostě máte klid, co jsme se bavili. Máte krypto, můžete, nemáte, až budete mít. A možnost změny výšky, tady typicky jsou u spotřebáků jen mimořádné splátky, když tak mě opravte, jestli to tak je, spotřebáky. A doba trvání k vyřízení, tak prostě tady je to kratší než u těch aut a než u těch hypoték, u těch spotřebáků je to dny až týdny, ale pořád u toho DeFi protokolu jsme v řádu minut. Takže to je takovýhle srovnání a teď jenom pozvánka, tady jsme se bavili o srovnání u půjček, dneska se spouští APUS Finance, uvidíte, workshop bude ve 3 hodiny v knihovně, kdo si to chce vyzkoušet, tu půjčku na blockchainu s 0% úrokem, tak tam přijďte. Můžete to vyzkoušet na nečisto, na takzvaných testnetech, můžete to vyzkoušet na ostro a rovnou si prostě vytisknout z toho nějaký prostředky a pak si za to koupit třeba barák. Tak. Všechno. Takže otázky? Tak díky. Je tady otázka přes ten kód. Potřebuji blíž a na hlas. Otázka přes ten kód na dveřích, jestli se dá někde půjčit bez kolaterálu. Tyhle ty protokoly na půjčky případně jako undercollateralized, to znamená, že třeba kolaterál vyžadují, ale ne překolaterizovaný, tak ty jsou vytváření, jsou to nějaké experimenty. Konkrétně, teda já je nemám úplně detailně prozkoumaný, ale vím, že takové pokusy jsou. Jsou i pokusy o tom, že by vznikalo jakýsi jakoby identita v rámci prostě krypta a DeFi, čili jsou takové pokusy, že aby nebyl potřeba kolaterál, tak musíte ručit vlastně s tou kredibilitou. A v tu chvíli je potřeba mít tady mechanismy na to, tu kredibilitu nějakým způsobem demonstrovat. Takovýhle směry tady jsou a pokusy a vlastně to táhnou k tomu tradičnímu bankovnictví, bych řekl. Takže spíš lepší mít ten kolaterál. Nic není? Tak nějaké otázky. Ono to je na drátu, takže asi na hlas. Co se bude dít, když hodnota té zástavy třeba těch Ethereum jako zásadně poklesne, třeba 80%? Jo, výborná otázka. Zlikviduje se to. Ta zástava se zlikviduje, ta půjčka, už ji nemusíte vracet, že to je jako typický, je to úplně stejný jako u, když si vezmete hypotéku u banky a klesla by hodnota té nemovitosti, té zástavy, tak tam ten proces bude delší. Oni prostě v nějaký moment tak vám řeknou, hele, splaťte to, protože prostě tady je problém, že budete vyzvaný. Když to nebudete schopný, tak prostě to dají jako do nějakého procesu exekučního, aby vlastně na tom ta banka netratila. Trvá to nějakou, to je u těch bank. U toho krypta, tak tam to půjde rychleji, prostě jestliže to slítne. A tak vlastně na té úrovni té likvidační ceny, která se odvíjí od toho, kolik si vezmete vlastně tu půjčku vůči tomu kolaterálu, tak vám to tu pozici zlikviduje vlastně, takzvaný jako default té půjčky to udělá. Tím pádem vy tu půjčku už jako nemusíte vracet, prostě je to ukončení té půjčky, přicházíte o většinou část zástavy, nepřicházíte většinou o celou zástavu a je to tím celý vyrovnaný. Takže je to vlastně nastane událost, jako kdybyste to prodali za tu likvidační cenu. Čili takhle, ještě to otočím, když byste uvažovali o prodeji třeba Ethereum kvůli tomu, že si chcete koupit auto, tak je lepší to udělat tou formou půjčky, že můžete spekulovat na to, že ten růst pořád půjde nahoru a teprve v případě, že by to náhodou takhle kleslo, tak se to vlastně udělá ten akt toho prodeje s tím, že vy to vlastně auto máte už.